vystavěj se nahoru a udělej MLG jump s vodou, když to zvládneš, pošlu 1000 usmívající se smiley. Okej. Okay. Mám si to teďka zkusit. To natrénuju teďka. Něco mi říká, že to challenge nevyhraje. Je to malý skok pro lidstvo, ale velký skok pro gamera. Tak jo. Tady máš stovku z lítosti. Počkej, on zase vylezl nahoru. Ty. Celý video s těmahle challengema najdete na kanále Pokec v tomhle videu.